Byl jsem hodně spokojený. Max Hájek se 14, to je pro mě jako určitým způsobem překvapení, ale už se to tam odporoučelo k zemi, takže bohužel startovní číslo 19, Roman Masár, krásně vyrazil nebo odpoutal i Matyáš Bařina, ale teď je to tam retej souboj, tam to bylo na samotné hraně s tím, jak motorku připravit, jak motorku naladit. A opět vynikající moment, krásné předjetí úplně na centimetry. Krásně to Olafu Kozlovskému vyšlo. Čas 59,601 tisícin sekundy. Ale tam to byl velmi nepříjemný pád, takzvaný fousatý dědek alias Aisalir. Ten ho tedy vystřelil. Čas minuta 18,981 tisícin sekundy a Adam Bamba spadá. Adam Bamba spadá, ale tak bleskově naskočil na svůj stroj. To snad netrvalo. A teď najíždí do té závěrečné partie, takovej ten zatáčka, ten triple, kdo z koho. Ale pád člena formace Motoriders snad 20 metrů před cílem.